Brásin! Mám skvělej plán. Jdu s těma plánama do prdele, fakt. Fajn. Čau. Nazdar. Ty vole, co děláš, vole? Děláš prdel, vole? To je tvoje kolo, jo? Kokote, vole? Nějaký dětský, vole, ne? Vůbec to je za nulu, ty vole? Přijď si pro bratra, jo? A co se asi děje? To se dá těžko popsat. Fetka posraná. Je velen raz, právě tu a právě včera slunko světilo, tak to na všichni zás, tak ta nebyla čas. Máš koule? Nechci se s tebou bavit. Potřebuju parťáka, že tady je to samý pičus. Hele, bráši, můžeš tam teď momentálně o výšach. Já ti nic nedám. Když nedáš, ty vole, tak budu muset jít a vybírat nějakou chatku. To když tam někdo bude, vole, jaký dědek, toho budu muset praštit, vole. To chceš? To je tak pěkný, když se občas lidi sejdou kolem stolu. No hovno. Víš co, jsem pořešil nějaký prachy. Pět, mama. Vole, je to tvůj brácha, je to tvůj pruser, vole. Já najdi mi ho tady. Ani náhodou. Důležitý je mít plán. Mít plán! Má tempomat tohle z toho? Má to tempomat? Co?